Что ты это за мирота? Je tam napsaný nahoře. Nahoře. Jo, už tohle bude takový jako, že mezistřížný záběr, co můžeš dát mezi videa. Okay. Život ve víně. Okay. Přibližování. Tohle to mám zase přiblížený jak svině. Tak si to oddal. Dole na mě. Hej, tak tohle se nedá jinak točit. Vary,
zkusit, taky to chci pak zkusit. Ty vole, tak to bylo hodně mimo. Teďka Betty zkusí. Ty vole, hoď. Baru, pojď druhej tak. Zkuska. Smeťáček. Jak to? Tohle je nějaký výslech na damu. Jak to vypadá? Na damu? Proč na damu? Jo, já si žena, kdybych tě vyslychala na nějakých přijímačkách, jak jsi byla tehda. Jsi na famu? Jo, na famu. No fighting.